Blíží se vám třicítka a už nechcete bydlet u rodičů nebo s kamarády v pronajatém bytě? Plánujete založit vlastní rodinu? Rozčulují vás rostoucí ceny pronájmů? V těchto situacích řada mladých lidí uvažuje o pořízení vlastního bytu nebo domu na hypotéku. No a v dnešním díle podcastu Za lepší hypotéku vám ukážeme, jak financovat své vlastní první bydlení. Příjemný poslech. Hypo na míru. Za lepší hypotéku. Pořídit si před třicítkou vlastní byt nebo rodinný dům na hypotéku má své výhody. Čím více času na splácení hypotéky máte, tím nižší bude vaše měsíční splátka. Například u 3milionové hypotéky se splatností 30 let vyjde při současných úrokových sazbách měsíční splátka na necelých 11 300 korun. Pokud máte na splácení stejné hypotéky o 10 let méně, zaplatíte každý měsíc přibližně o 4 100 korun více. Kromě přijatelné měsíční splátky, která tolik nezatíží váš rozpočet, oceníte také to, že investujete do vlastního bydlení a díky růstu cen nemovitostí zhodnocujete svůj majetek. Na začátku pracovní kariéry mají lidé obvykle nižší výdělky a také méně vlastních úspor. Právě nedostatek vlastních financí je často důvodem, proč mladí lidé odkládají pořízení první nemovitosti. 100% hypotéky jsou dnes již minulostí. Zájemci o hypotéku si musí připravit peníze nejen na dorovnání rozdílu mezi odhadní cenou nemovitosti a poskytnutou hypotékou, ale také na úhradu provize realitní kanceláře za zprostředkování nákupu nemovitosti. 4% daň z nabytí nemovitosti byla v roce 2020 zrušena a kupující nyní například u nemovitosti za 5 milionů korun ušetří rovných 200 tisíc korun. V ideálním případě by měli mít lidé naspořeno minimálně 10 až 15% z kupní ceny nemovitosti. A jaké jsou výhody sjednání hypotéky ve 30 letech? Bydlíte ve vlastním, hypotéku můžete splácet velmi dlouhou dobu, nemusí vás trápit rostoucí ceny nájemného a naučíte se hospodařit s penězi. Pokud nemůžete počítat s finanční podporou rodičů, nezbývá než začít co nejdříve po nástupu do prvního zaměstnání spořit. Volné peníze se při dnešních nízkých úrokových sazbách na spořících účtech vyplatí odkládat na účet stavebního spoření. Kromě úroku máte při splnění podmínek stavebního spoření nárok i na státní příspěvek. Pro získání maximální státní podpory ve výši 2000 korun ročně stačí měsíční vklad ve výši 1700 korun. Za 6 let pohodlně naspoříte přibližně 135 000 korun. V případě potřeby můžete využít i úvěr ze stavebního spoření, který může kompenzovat absenci vlastních zdrojů. Pro mladší žadatele o hypotéku je velmi důležitý výběr správné banky. Není žádným tajemstvím, že každá banka přistupuje k této skupině zájemců o hypotéku trochu jinak. Například Česká spořitelna ve snaze oslovit mladší generaci přišla v roce 2019 s hypotékou na pořízení prvního bydlení. Při hledání hypotéky se tedy vždy vyplatí obrátit na nezávislého hypotéčního specialistu. Zkušený odborník má přehled o aktuální nabídce na trhu. Při výběru hypotéky zohlední vaše požadavky a připraví vám nabídku na míru. Pokud se vám zrovna nechce scházet s finančním poradcem osobně v bance, můžete si vybrat a sjednat hypotéku online z pohodlí domova. Naše hypoteční kalkulačka vám pomůže najít nejvýhodnější hypotéky na trhu. Od roku 2018 poskytuje stát půjčky na bydlení pro mladé. V loňském roce mohli mladí lidé do 36 let využít úvěrový program ze Státního fondu rozvoje bydlení. Tato takzvaná státní hypotéka pro mladé byla určena na koupi bytu, koupi nebo výstavbu rodinného domu nebo na modernizaci bydlení. O úvěr mohli žádat jak manželé, tak osoby žijící v registrovaném partnerství nebo jednotlivec do 36 let pečující o dítě do 15 let. Úvěr ve výši maximálně 2 miliony korun bylo možné získat v případě pořízení rodinného domu. V případě nákupu bytu bylo možné dosáhnout až na částku 1,2 milionu korun. Finanční prostředky z programu mohli využít i mladí lidé, kteří plánovali modernizaci obydlí. Výše úvěrů se pohybovala od 30 tisíc do 300 tisíc korun. Pro rok 2019 bylo v programu vyčleněno 950 milionů korun. V letošním roce spustil Státní fond podpory investic nový úvěrový program s názvem Vlastní bydlení.
Manželé nebo registrovaní partneři do 40 let věku mohou získat úvěr na výstavbu nového rodinného domu, koupi bytu či rodinného domu, koupi družstevního podílu v bytovém družstvu s právem nájmu družstevního bytu nebo modernizaci obydlí. Na koupi bytu nebo družstevního podílu lze získat nejvýše 2 miliony korun a může to být zároveň nejvýše 90% sjednané ceny. Dále pak na pořízení rodinného domu výstavbou až 2,4 miliony korun a v případě modernizace obydlí je možné získat částku v rozmezí od 50 tisíc do 600 tisíc korun. Aktuální výše úrokové sazby je 1%. Podrobnosti k tomuto státnímu úvěru a orientační výši splátky naleznete na našich stránkách. Sněmovna letos v březnu schválila novelu, která dává centrální bance pravomoc zvýhodnit mladé žadatele o hypotéku do 36 let. Těmto zájemcům o hypotéku může stanovit vyšší hranici úvěrových ukazatelů. V případě ukazatele LTV o 10% bodů, pokud by tedy byl obecný limit LTV na trhu například 80%, mladí žadatelé do 36 let věku by mohli získat až 90% hypotéku. Upravovat může i limity ukazatelů DTI a DSTI. U prvně jmenovaného ukazatele mohou mít vyšší hranici o jednoroční násobek čistých příjmů a u druhého o 5% bodů. Nezapomeňte nás odebírat v některé z podcastových aplikací, aby vám žádný další díl našeho podcastu Za lepší hypotéku, tedy o hypotékách a bydlení, neunikl. Zajímavé informace se dozvíte také na našem Facebooku, Instagramu a YouTube. A hlavně, buďte online. Hypo na míru. Za lepší hypotéku.